Tak naše vystoupení na mistrovství Evropy v Rakousku bylo na překvapení velmi, velmi dobrý. Všechny utkání, které naše družstvo odehrálo, tak měly vysokou kvalitu a i to konečné umístění bylo velmi dobré. Je potřeba si uvědomit a cenit si dobrých výsledků, jak proti Francii, tak proti Polákům, a pokud zopakujeme tu atmosféru týmovou toho družstva, tak by jsme mohli z toho profitovat i v tom nadcházejícím mistrovství Evropy, který proběhne v současné době v Srbsku. Já si myslím, že naše reprezentační družstvo má velkou šanci, i když se dá říct jednu z posledních, a bude záležet na prvém utkání v neděli, kdy hrajeme proti Německé spolkové republice. To, co já jsem teď dvě utkání Němců viděl, tak si myslím, že máme velkou šanci, pokud to první utkání vyhrajeme, porazíme Němce, tak budeme mít dobrý vstup a velkou šanci, abychom uspěli. To naše vítězství v roce 67 ve Švédsku před 45 lety nebylo jednoduché a rodilo se poměrně z toho historického hlediska dost složitě, protože ta první generace, která uspěla na tom mezinárodním poli, byl rok 1954 Dánsko, kdy jsme byli třetí. Pokračovalo to v roce 1958 v Německu, v NDR, kdy jsme hráli v finále, prohráli jsme se Švédama. Dále jsme pak uspěli i v roce 61 na mistrovství světa v Německé spolkové republice, kde jsme prohráli s Rumunama ve finále, v takovém dost zajímavém finále, protože to utkání se dvakrát prodlužovalo a tím, že neexistovala tenkrát pasivní hra, tak to utkání po tom dvojím prodloužení skončilo 9-8 pro Rumuny. A v roce 64 jsme opět narazili na Rumunsko, které nás vyřadilo o postup do finále v tom domácím prostředí, protože to mistrovství světa se hrálo v roce 1964 v Československu, konkrétně v Praze. A až teprve v roce 1967 se nám podařilo vlastně na potřetí Rumunům ty dvě porážky vrátit a postoupili jsme do finále, kde na nás čekalo Dánsko, a pro nás to byl teda Dánové, nebyl to lehký soupeř, ale věřili jsme si, že teda vyhrajeme. A pokud by jsem chtěl srovnat, jo, šance, které jsme měli my tenkrát a jaký má naše družstvo v současné době, tak si myslím, že to srovnat nejde, protože ta anabáze, ta cesta až k tomu získání toho mistra světa v roce 67, tak ta byla dlouhá a byla podložená dobrými výsledky, jo, protože všechny ty mistrovství světa předtím tak se získávaly medaile, než toto naše dnešní družstvo tyto zkušenosti nemá. I když máme zkušený tým, je tam hodně třicátníků a vyšších, máme i současně jednoho z nejlepších házenkářů světa, Filipa Jíchu, tak si myslím, že abychom získali medaily, tak by to bylo podle mého názoru velké překvapení.